Hurá. Uf, to bylo náročný dobrý. Takže úvod máme za sebou. Děkuji, no. Já jsem hledal jako různý takový ty vtipky a koukal jsem se, co jak dělají ostatní lidi prezentace o tom, jak se zálohuje, takže jako samozřejmě si najdou spoustu takových jako vtipných věcí, že jo, mě v podstatě, když odešel disk, tak jako nikdy mi nechcíp, tak jako, že by jsem měl vymalováno, takže Rave to řeší, že jo. Když se monitoruje. No samozřejmě, občas přijde Kuba, bliká ti to oranžově na sále. A já zjišťuji, aha, zase vypadlo monitorování. To je ten spray na ten hned. Offline monitoring. Raid, no jasně. Jo, Raid. Nám už odešli v Raidu 6 dva disky současně. Jako ono, asi se může stát, já si říkám, že já mám v podstatě strašný štěstí. Já jsem nikdy nezůstal v žádný pořádný koloně vyset, nikdy mě nehekli nějak jako brutálně stroj a nikdy by do něj neudeřil blesk a tak podobně, no, takže já se bojím, že až to na mě přijde, tak jako budu opravdu litovat. No, ještě to tady v rámci svýho školení, no zase to zkusím někde jinde. Další vtip, blablabla, jedem dál, že jo? V podstatě pointa je taková, že já jsem se tím začal zabývat až v momentě, kdy jsem tady začal provozovat virtualizační platformu, protože to jako bylo hrozná představa, že jako pak budu muset za těma lidma říct a je, ono to jako není už nic. Konec je to. Jednou se mi stalo, že jako jak jsem měl na tom OpenVZ, že jsem namountil omylem Danův file systém nějakého virtuálu někde jinde a smach jsem ho, že jo. Naštěstí tehdy se to podařilo zachránit, takže ty stroje měly tolik paměti, že ty věci, které byly zajímavé, byly napišované. To byla jako jedna z věcí, která byla opravdu příšerná. Takže jsem začal zkoumat, jak si, čím zálohoval a požadavky, co jsem si dal, nevím, jestli jsem to neprohodil s tím slidem, s těma technologiema, ale jeden z požadavků je srozumitelný formát záloh. Já mám trošku problém s věcma, který jako řeknou, tak a teď máte zálohováno a všechno je to krásně v databázi a tam odsaď to vytáhneme, když si řeknete. Protože ta věc potom nejspíš řekne, je, databáze se nám posrala, sorry. A člověk má prostě strašný spousty teda blobů, ke kterým se nedostane. Takže jsem prostě chtěl, aby jsem těm zálohám byl schopen porozumět, i kdyby ten tool kolem jako byl nějaký metrej z toho. Protože se to řešilo v době, kdy i to šifrování nějakou dobu trvalo, tak jsem chtěl, aby ty zálohy byly šifrované a teoreticky se daly ukládat na úložiště, kterým už se naprosto nedá věřit. To je jedna věc. Druhá věc je, že se to prostě přenese po síti mnohem rychleji, když se nemusí šifrovat ta komunikace. Přišlo mi vždycky hloupý, když jsem se koukal na zálohovací tooly, že prostě ten systém má 20 teda kapacity a všichni tam mají nastaveno, že zálohujou 3 měsíce a pak se ty zálohy mažou. Takže já jsem chtěl systém, který by umožňoval mít ty zálohy takový, že by to úložiště bylo v podstatě kontinuálně plný a byla tam jenom malá provozní kapacita volná na tom úložiště. Chtěl jsem taky, aby prostě ty zálohy byly chráněný před tím zálohovaným systémem v tom kontextu, kdy ten systém někdo hackne a nebude to nějaký trouba, který to hacknul jenom kvůli tomu, aby z toho mohl spamovat, ale bude to někdo, kdo mě bude chtít ublížit, to je, aby ty zálohy nemohl zničit. Bohužel to je věc, kterou momentálně jaksi nemám splněno. Asi se dostanu se k těm důvodům potom někde později. Zálohovat na disky. Kluci od úložišť asi by nesouhlasili, mně přišly pásky prostě takový jako strašný technologie úplně z jiného světa a nikdy se mi to jako nechtělo zkoumat. Rozhodně ne jako v těch kapacitách, co se dali koupit, o kterých já jsem uvažoval, takže prostě jsem chtěl obyčejný diskový úložiště. To je v podstatě omezení, nemusel jsem se zabývat jinýma strojema než Linuxovýma, prostě zálohu provozuju jenom Linuxový systém. A víceméně jsem nikdy moc nepřemýšlel, to vychází z toho, jak to OpenVZ bylo postavený o tom, že by byla potřeba udělat totální obnova systému po havárii. Prostě OpenVZ se k tomu staví tak, že ten file systém toho virtuálu je v podstatě file systém přístupný, nikde tam nemusí být žádný special věci na special místech, takže prostě stačí jenom obnovit soubory a člověk má jaksi plnou zálohu toho virtuálu obnovené. To je myslím, že tady všechno. No. Existuje Bakula, o tý tady někdo bude povídat.
to jsem rád, protože já když jsem na to koukal, tak mně to přišlo, že ta věc mě strašně spasí. Úplně všechno. Může tě spasit, může tě poslat takovou špatnou cestu, no, záleží, jak si to. No a já jsem právě jako z toho chvíli zkoušel a moc jsem jako v to nezískal důvěru, takže jsem utekl. Já bojovat rád. Možná jo, no. Ještě může mě rybelé horčo. Já tak budu zmiňovat, mám vlastně tři témata, ty různý ochutnávky. Aha. A může si dělat jako horčo, tak můžu si je stavit. Třeba já to obsahuji. No. Dobře, no. Takže já jsem potom skončil v tu dobu. Chtěl jsem říkat, že v Tulu Dupli neexistovalo, ale když jsem se koukal jako na changelogy, tak Dupli rozhodně existovalo, takže to bylo typické Šemínkovo, že si to radši zkusil napatlat sám, než aby to, takže jsem zkusil použít klasický pár, nad kterým jsem řešil nějaký varianty inkrementálních záloh, o tom se trošičku chci zmínit, protože mi to přijde docela zajímavý. Šifroval jsem to pomocí OpenSSL a fungovalo to velice hezky. Problém byl, že jsem nikdy neměl tu potřebu to moc obnovovat, takže ta část jako u těch záloh, jako jak to dostat z té zálohy byla, řekněme, komplikovaná, člověk musel vidět, jak ten systém funguje, takže zcela nepřenositelný na jakýhokoliv dalšího kolegu. No a ve finále potom jsem skončil u toho Dupli, který je v podstatě nadstavba nad Dupli City. Ale teď ještě k tomu Taru. Já nevím, jestli víte, že vůbec jako tato věc tohle umí. Tak nevím, jestli se to nemělo objevat postupně na té prezentaci, no evidentně ne. Tak jde o to, že TAR má prostě optionu listed incremental, který předáváte speciální soubor, v kterém on si drží nějaký informace o tom, co viděl posledně. Takže při prvním běhu se vytvoří, se smaže tenhle ten soubor, nebo prostě se někam sková do nějakého jiného setu plných záloh. Pustí se ta záloha a on vytvoří prostě celý ten file systém. Teď koukám, že já jsem ten příklad trošinku, ne, dobrý, je to tam, to je těch 9 GB dat, ten soubor data full, ten obsahuje prostě TAR, který jaksi stojí sám o sobě a můžete ho použít tak, jak jste zvyklí, prostě vytáhnete si z něj to, co potřebujete. No a potom, když chce po nějaký době člověk vytvořit tu inkrementální zálohu, tak použije ten soubor data snar, který se vytvořil při vytváření té plné zálohy a TAR prostě jede a to, co se změnilo, ale není tam vůbec žádná inteligence navíc, že jako když tímhle stylem zkusíte zazálohovat veliký soubory, tak si v podstatě nepomůžete, protože když se změní, jako i timestamp, když se změní, myslím si, že to funguje na datu modifikace jenom, tak máte rázem tu zálohu obrovskou. No. Docela příjemně mě překvapilo, protože to v tom řešení, který já jsem si zkoušel patlat, byl taky jeden jako z těch oserů, když máte inkrementální zálohu, tak jako v podstatě děláte replay, že rozbalíte plnou zálohu, potom jeden inkrement, druhý inkrement, anti inkrement, a pak si musíte vzít seznam těch souborů, který tam mají být a ty, co tam nemají být, smazat. Když to člověk programuje, což je strašný oser, ten TAR na to počít, na to myslí a opravdu smaže jak si ty věci, co tam prostě jsou navíc, v tom momentě, v kterém chcete. Když by jako jich bylo víc, tak se prostě musí udělat těch replayů víc. Průšvih je, že to potom jako vyžaduje spoustu dalších věcí, které je potřeba vyřešit. Je potřeba řešit šifrování. Já jsem tohle zkoumal někdy kolem roku 2006. Tehdy jsem skončil u OpenSSL, který dokázalo šifrovat mnohem rychlejiš než PGP. PGP tehdy bylo implementovaný tak, že trvalo na zamykání paměti a byl to nějaký malinkatej kousek paměti, kam to furt kopírovalo a bylo to nesnesitelně pomalý. Bylo to asi bezpečný, ale prostě strašně nepoužitelný. Další věc, kterou budete nevyhnutelně, nebo by člověk nevyhnutelně řešil, je sekání pomocí splitu. To já jsem zkoušel dělat. Průšvih je, že potom jakoby máte, ta záloha je ve stavu, že se to musí katem spojit dohromady. Blbě se to vybírá, když chcete jako jednu konkrétní část. Takže já jsem potom zkoušel implementovat to, že na vstupu jsem měl nějakou hodnotu a do toho TARu jsem spal jenom omezenou velikost. Transport na to úložiště je jasný. Nepříjemnosti, které se mi stávaly, já to Dupli má taky vyřešený, že v momentě, kdy se třeba ucpalo zálohovadlo, tak všichni chtěli zálohovat a vytvořili zálohu, nebyli schopni nalejt na ten zálohovací, na to úložiště.
pustili to šestkrát a ve finále potom mě jako X mašin chcíplo na to, že jim došel disk, protože někde se uspalo místo na úložišti. Takže prostě jako tudy cesta nevedla. Můžu se říct, no. Proč ten split, jako k čemu je to dobrý, to dělí ten tar navíc souboru. Jako nedochází, jestli k čemu, jakou to má mít výhodu. Proč jsem to řešil? Já jsem postupem s ohledem na tu kapacitu řešil asynchronní upload. Jo. Což nevím, jestli jsem to tehdy neměl nasekaný a ty splity nepadaly jako z nějaký série ROUR za sebou. Jo. To nedovedu teď už jako říct. Jasně, jo, to by dávalo smysl. Tak, já už jsem řekl, že Dupli je nadstavba nad Duplicity. Duplicity má strašnou spoustu přepínačů, Dupli je takový banální, to uvidíte, až jako budu ukazovat, jak se s ním zálohuje, jestli jste to neviděli nikdy. Dělá plný zálohy a dělá efektivní inkrementální zálohy. Já jsem se potom kouknul trošku do toho formátu, tak to ukážu, ale v dokumentaci tvrdí, že používají Ersins algoritmus, na to je nějaká knihovna. Erdif. Děkuju. Seká ty zálohy do bloků a umí asynchronní upload, umí inteligentní asynchronní upload, tím pádem, když jakoby definovaný množství těch uploadů paralelních nebo co má nakešovaný se nedařejí z nějakého důvodu, tak prostě celý ten zálohovací proces umře, takže si člověk neudělá to, že si prostě zašvihá file systém. Zašvihá to mapu dneska, když je v paměti, je to nepříjemný. Šifruje zálohy pomocí GPG. Mně přijde, že je to pomalejší, že to žere dost výkonu, ale nikdy jsem jako se nedonutil k tomu, abych to nějak jako hlouběji zkoumal, okolik je to GPG pomalejší. Jestli by mu nešlo nějak vysvětlit, aby použil nějakou dostatečnou, ale levnější šifru. Sám od sebe umí likvidovat staré zálohy a jako s provozem, to mě právě zajímá, jak vy to máte na tom Officeu. Protože on zálohuje, nebo metadata si ukládá v cache adresáři a moje zkušenost je, že na systémech, který mají hodně malých souborů, ty metadata jsou až nechutně velký. No to pár giga to mi bude, no. Jako já mám na workstationě 80 giga a to mně přijde na 400 gigovým file systému, jako, že se mi to úplně nelíbí. To je možná ještě zmíněný potom někde později. Když jsem to jednou řešil, že to nějak jako to bylo až hodně moc, tak jsem to já tenkrát jako kompletně smazal a od té doby se to držím nějakých rozumných hodnotách. Jo. Já kvůli tomuhle tomu jsem se vzdal té ochrany před tím zálohovaným systémem, to je umožňuju Dupli na tom úložišti mazat. Původně to FTP bylo nastavené tak, že se tam dalo jenom zapisovat a nedalo se mazat. Ono to vyžadovalo nějaké jako tunění, ale pro FTP došlo ponastavit i tak, že fungoval resume a takovéhle věci, takže to bylo relativně dobrý. Ale problém byl, když ten zálohovaný systém si ty zálohy nemohl smazat, že to byla, když tam mám ruta, tak to není tak strašný, když tam mám někoho jiného, tak už je to jako administrativní ruta. Ups, to bylo všechno. Pardon, já jsem si tam občas někam dal, no. Takže, jak se to instaluje? Napíše se apt-get install dupli a lftp, pokud teda chcete zálohovat pomocí toho lftp, a potom se udělá adresář etc dupli, ono to v defaultu totiž ty konfigurace má uložený někde v root.dupli nebo něco takového a mně to přijde jako divný, myslím si, že konfiguráky by prostě měly být v etc. To je, co se instalace na Debian týče opravdu všechno. Konfigurace dupli system create, čímž tomu říkám, že má vytvořit prázdnou konfiguraci pro zálohování, kterýmu já říkám systém. Mám to tak v podstatě všude, že všechny ty systémy, všechny jako routy komplet se jmenují systém. Občas, když někde chci třeba využít jako delší historii nebo něco takového typicky u logů, tak mám potom další zálohovací target, který se jmenuje logy. Bylo to docela pěkný, když tohleto se mělo rozjetý na OpenVZ, že tam se dalo tohleto pouštět zvenku, takže to iterovalo přes všechny ty virtuály a nebylo to takový to, nevím jak to je na HomeWareu, že jo, ale jestli jako se spustí zálohování kolem druhý, třetí, jak mně přijde, že to pole musí vysvět dostat hroznou čočku, ne.
Volvek jasně nějaká špička tam je. Ale nevěří se to. Tak já jsem jako tohle se snažil tehdy využít. Je to pryč, no. Dupli píše tohleto, podstatná je ta věc, kterou jsem nestihl do téhle přednášky nějak uspokojivě vyřešit. Ukážu vám tu hruzu, kterou používám, a to je, jak si zálohovat hesla k těm zálohám. Protože prostě jako je pěkný mít teda tero záloh, že jo, rok zpátky, ale jako když by jsem přišel o ten systém kompletně, jako mi ho někdo polil benzínem a zapálil, nebo jednul do něj blesk, tak jako to mám šifrovaný silnou šifrou a můžu se jí vyfotit, že jo. Takže jako opravdu tohle je potřeba nějak pořešit. Já tyhle přednášky používám taky k tomu, že si jako dělám pořádek ve svým bordelu, ale tohle odhalilo víc bordelu, než jsem čekal, musím říct. No, to je v podstatě tenhle ten základ a ta konfigurace. Ta leží v tom souboru, který je teda v adresáři Dupli, který jsme vytvořili, a je tam pár důležitých věcí, je tam to heslo, že jo. Člověk může uvíst speciální parametry pro to, jak to má kompresit. Já jsem se, nevím, jestli je to default, to jak to mám. V každém případě se držím toho, že asi jako disky jsou levný, takže se nesnažím pálit příliš moc procesoru a hlavně teda času na nějaký hyper super kompresi, a je tam prostě jednoduchá levná komprese. Zadává se, kam se bude zálohovat. Já na to zálohování používám dedikovaný systém. Samozřejmě bez problémů se to dá sypat do našich úrovní. Říká se zdroj, který se bude zálohovat. Tady já se budu potom zmiňovat, no to má ještě soubor exclude, kterým se říká, který fajly z toho zdroje se mají zálohovat a který ne. Podstatný je si uvědomit, že když uvedete jakoby nějakou hlubší cestu, tak potom v těch zálohách se začíná v podstatě od toho místa. Ono při obnově té zálohy, člověk, když to dělá poprvé, tak řekne, že chce obnovit lomeno ETC, a protože tam pod tím je tar, tak ono to, já se potřebuji napít, ono to řekne, že tam nic takového není, že jo, takže to v situaci, kdy člověk něco smahnul, se to rychle jako moc neprospěje, pak když má ještě jako posunutej ten root, tak to taky jako úplně nepotěší, protože pak se zkoumá vlastně, jak to bylo. No, když máte, záleží jako jak si nastavíte velikost toho čanku, který se bude sypat na to úložiště, v každém případě, když máte temp v paměti a třeba problémy s konektivitou a odlejzají ty zálohy pomalu, tak je dobrý ten pracovní adresář posunout někam jinam, protože jinak to ten systém, už se mi stalo, že mi to zabilo doma stroj, když jsem zálohoval z doma ze svýho UPC, protože prostě to vyžralo veškerou paměť a já jsem přišel a kernel tam měl takový ty hlášky, tak jako Chrome jde, Thunderbird jde, že jo, a nic tam nezbylo. Potom se nastavujou parametry té zálohy. Tam se říká za jedno, když to vemu od toho max full backup age, tak tím se říká, po jaký době se udělá plná záloha. Potom se říká, kolik těch plných záloh si chci držet, a ještě se dá říct maximální stáří. Tyhle věci jdou trošku jako proti sobě, ale ono v podstatě takhle to funguje velmi dobře v momentě, kdy to máte třeba na noťasu nebo na něčem takovým, jinak v podstatě to max age s tímhle nastavením pak už by bylo zbytečný. Jo, já to používám na notesu, který prostě zálohuju, když si vzpomenu, aby si to náhodou nespomněl, když sedím ve vlaku, že jo, a jedu na LTE, aby mě to neodzálohovalo někam, takže to prostě notes pouštím jenom ruče. Některé ty parametry potom se tím parametrem dole Duple Params přidávají na příkazovou řádku toho duplicity, takže možná člověk by časem třeba mohl Dupli opustit. Další parametry jsou velikost toho volumu, který se zálohuje. Já nevím, proč nehledal jsem defaulty 25 mega, což je zoufalý, mně to přijde strašný množství souborů a hrozně narostou ty metadata kolem. Zase je oser, když máte zálohu někde pryč a potřebujete stáhnout kvůli ETC to výkonu. Takže to si každý musí poladit, jak chce. A podstatný je, že v defaultu ten asynchronní upload nebejvá povolený, takže je potřeba ho povolit. On ten konfigurák, když jako vám ho vytvoří Dupli, tak je takový ten klasický konfigurák pro líní adminy, že tam všechno je napsané, takže se jenom jako povoluje, co je třeba. Takže tam ty věci jsou všechny napsané a nemusí se to řešit. No a soubor exclude.
já exkluduju, aby to neprolejzalo procesy z dev, což jsou věci, které jsou, které stejně jako smyslu nemají. Nevím nakolik, když jsem o tom při přípravě týhle přednášky přemýšlel, to má opravdu smysl, nestihl jsem to vyladit. Já měl problém v minulosti, že mi to zálohovalo core a takovýhle věci. Věřím, že Duplicity je poněkud inteligentnější, že jako nebude se snažit zálohovat ramku a takovýhle záležitosti. Potom vtipný bylo, že býval bývalo pár subjektů, který v podstatě, z kterých se dalo číst na věky, tak což bylo A protože to byly speciální soubory, ale nebyly tak označený, jo, netvářilo se to jako socket ani jako souborový ten. Prostě to bylo, tvářilo se to jako běžný soubor, ale jo, vracelo ti to něco, já nevím, jestli to bylo komisl, bylo nebo něco takového, bylo schopný to vracet, ale že ty zahlova si to doba měli rádi. Jo, tak. Možná jsem si to přitáhl od toho. No a potom na každém systému je spousta adresářů, kde se povaluje víceméně bordel, takže jako tohle je set, který používám v podstatě rutinně všude. Byť samozřejmě, když jako nebudete mít vlastní postfix s těma jeho linkama a budete chtít dělat totální obnovu, tak jako to nebude úplně jednoduchý. Bude to potřeba vyřešit, což je případ i starých systémů s devem, že jo, kde ty device člověk taky potřeboval. Takže to přitom, když jsem si tak jako přemýšlel o tom, co vám budu dneska povědět, jsem si říkal, že tohle jako by asi stálo trošku za revizi a popravdě by stálo za revizi si zkusit někde vykoumat, jak ten systém totálně obnovit, když jako by došlo k jeho destrukci. Zkoušel jsem vůbec obnovit nějaký data, co zálo vyšle? Jo, jako vytahuju si věci, které jsem si smazal. Takže jako tohleto jo, nedávno jsem smazal na rádius, který obsluhuje nádraží a bylo to za 2 hodiny zpátky. Takže jako částečná obnova se povedla, nicméně to nebyl klasický virtuál, byl to ještě starý virtuál na OpenWZ. A já ho úplně nesmazal, ale omylem jsem ho vyupgradoval, on potom nechtěl nabootovat. Pak zjistil, kde to vlastně běží a tlouk jsem hlavou o stůl, že jo, to jsem to provedl, ale tak. No. Já bych spíš ještě k tomu měl něco jiného, že problém je třeba v tom, že spousta těch adresářů, když bychom hovali o té plné obnově, tak třeba takovej dev, pokud se nepletu, tak funguje tak, že vlastně za celého běhu toho systému je v něm TMPFS nebo nějaký DevFS, ve kterém jsou ty dynamicky spravované soubory zařízení. Mm-hmm. Nicméně ještě předtím tam na tom disku je nějaký ten obsah normální. Jo? Který nevím, jak moc je důležité, jo, prostě možná že není, možná, že... Přesně tak, no, takže možná, jako já si myslím, že lepší přístup, než exkludovat tady ty připojené adresáře, spočívá v tom, udělat před tou zálohou bind mount celého rootu do nějakého /minute/root pro zálohy, pak odzálohovat všechno z cesty /minute/root pro zálohy a následně to odmontovat. Protože tím bind mountem zajistí, že se přimontuje jenom ten jeden konkrétní file systém a ne všechny ty, který z něj visejí dál, že jo. Což je samozřejmě zase otázka, jestli to chceš, protože jasně, pokud máš samostatný oddíl pro var nebo pro home, tak asi chceš zálohovat i ty, jo. Ale pokud prostě chceš zálohovat root systém, anebo i tohle obecně, jako i když to chceš třeba kopírovat mezi zařízeníma, že jo, přenášet z jednoho serveru na druhý, to je vždycky lepší, než prostě to kopírovat na tupě tak, jak je to připojené v tom lomítku, tak si to bind mountnout někam jinam, aby člověk měl jistotu, že skopíruje všechny ty svobody i ty, které nejsou vidět v tom normálním přístupu. To je dobrý. A pak napadá tě takhle, když se o tom bavíme, jak obnovit jako group nebo tyhle ty záležitosti, kdyby jako opravdu jsem měl tu zálohu jako rozumně celou. Jasně, no, group install, to je všechno, co je potřeba udělat, to je jako není žádný problém. No? Jo, group install a cesta k tomu disku dev SDA, jo, a je to, v případě, že to nějaký modernější systém, který používá EFI, tak vlastně ani tohle už není potřeba. Je akorát potřeba obnovit do EFI systém pár, takže ty věci, které tam jsou. No, vlastně pak je ještě potřeba teda obnovit EFI metadata, no, tak to nebudeme řešit, protože nikdo nepotřeba. No, jako podle mě by to docela stálo za to, protože jako já teď se k tomu stavím, jako to u mě, tam jí to někde zdokumentuje, já se k tomu stavím, takže opravdu je to primárně proto, když jako si něco smáhnu, že jo. Že to není pro tu plnou zálohu. V případě VMwareu jako je to zálohovaný tam, takže asi jako dobrý, tak se vrátíme zpátky, že jo, na VMwareu a... Ale, no, tak.
A potom jsou ještě nějaký soubory, který, jo, aby jsem skočil, co jsem chtěl, soubory, kterých se prostě chcete zbavit, takový ty tečka cache, který jsou rozházený po file systému různě v různých homech a podobně. Když je ta věc workstation, tak pravděpodobně jako jsou celý v podstatě na zahození. No a poslední, v podstatě ten, takhle, ten file exclude a duplicity především má jako relativně komplexní strukturu, jak jako popsat, co se zálohovat má, co se nemá. Já se snažím držet těch jakoby jednoduchých vcelku na první pohled srozumitelných zápisů. Trošičku divný je v momentě, kdy chcete zálohovat pouze snapshoty toho NVMe disku, tak já teď jako začínám trošičku koktat, proč je to vlastně takhle udělaný. Když to napíšete obráceně, tak vás to seřve, že to nejde. A podle mě je to udělaný takhle, že my tam explicitně uvedeme, že chceme tenhle ten adres. Varlib jako takový by se zálohovalo jako default, protože je prostě v rootu a není exkluzivní. Takže my explicitně řekneme, že chceme zálohovat ty snapshoty toho NVMe, a exkludneme zbytek NVMe, ty živý data, které nejsou snapshotnutý. Tam prostě sedí databáze, doufám, že to hned teď pokračuje, nepokračuje. Tam já se k tomu potom teda vrátím, jak potom zálohujeme relativně velký databáze, který běží na BTFS a využíváme tam snapshoty. K té syntaxi toho fileu je dokumentace. Když si dáte manduply, tak ona vás to pošle na manduplicity, takže rovnou takhle. No a jednoduchý použití, když to nastavím, pouštím duplicystem status, protože člověk se často překlepne v jméně nebo v hesle, ta věc řekne, že je to OK. První záloha se pustí, pouštím obvykle manuálně systém dupli backup podle velikosti toho systému. Jsem tam koukám, jestli to nezálohuje nějaký kraviny nebo zřetězený file systémy, který jsem nechtěl. Ten systém se nechávám většinou chvilku běžet a pustím si to znova, čím si zkontroluju, co on, jak si tam zálohuje. Když je to workstation zase, tak tam jsou spousty těch věcí od Chromu, od Thunderbirdu, který člověk asi zálohovat jako úplně nepotřebuje. Existuje volání, kterým se dá ověřit ta záloha, včetně toho, že se to vytáhne z úloži už. To by měli asi radost, kdyby to člověk začal pomocí tohohle tahat z těch pásek, že jo? Točno to, on by to trvalo, když to vytáhl. Já by to tam autovalo, co? No právě. To je to takhle v řádu 100 terabajt, už bychom třeba měli radit, že ono se každý disky nepůjde. Jo. Já to nepoužívám, já to zkusil použít na svým noťasu tady. Kdybych to uměl ukázat, tak jako jak to dopadlo, to umím, tak za chviličku se jako přileze v okno, dobře, nepřileze. To je full screen. Tak prostě jsem na noťasu pustil to a on tak jako teď to tahal, dusil místní edurom a pak jako řekl tohle. A to je tak všechno. A to už jsem taky nestihl vyzkoumat, co se mi tím ta věc snaží říct. Ale jako opravdu xkrát jsem to použil na obnovení něčeho smazaného, takže to, pořád to můžu doporučit a doufám, že jako zjistím, v čem ten problém byl. Key error 7. No, tohle je v podstatě příklad toho, proč jsem chtěl, aby to nebyl nějaký blob v nějaký databázi, ale aby to bylo něco, do čeho se když tak dá vlíst a ty zdrojáky si tam když tak dohledat, že jo? Pokud je teda člověk nemá zazálohovaný někde inteligentně, že jo. Takže to je ten důvod, no. Tak. Jednodušší je zavolat dupli systém info, což je volání, který je nesrovnatelně levnější, který stahne jenom metadata a zobrazí informace o tom, co je zazálohováno. To je, v každém případě je prostě potřeba nějakým stylem si ověřit minimálně při tom prvním, že opravdu se zálohuje to, co člověk očekává, že se zálohovat bude. No. A na rutinní spouštění, já jsem to v tom konfiguráku přehlí zapomněl okomentovat, otravný je, že dupli v defaultu, když ho pustíte s tím verbou 7 nebo 6, které já tam mám, tak je strašně ukecaný. Takže když jakoby pro rutinní spouštění si ho budete volat rovnou z kronu napřímo, tak si vypnete to verbosity, protože nechcete každý jako den mít plný mailbox všech seznamů těch fileů, který on zálohuje, ale blbý je, že prostě to furt blbý je, že za A furt něco přijde a za B, že
jak si, když se něco posere, tak jako v podstatě se dozvíte, že pravděpodobně se něco podělalo a nezjistíte proč. Takže já jsem došel k závěru, že to pouštím s tím Verbosity 5, teda 6 nebo 7 a mám takovýhle jednoduchý wrapper, který v podstatě nahrává výstup toho Ruply někam pryč a když to dopadne dobře, tak to zlikviduje a odejde a nikomu nic neříká. Takže prostě skromu přijde mail pouze v případě, že se něco postalo. Vašek se mě ptal, když jsme to nastavovali teďko, nebo když mi komentoval tu přednášku, jestli jako, co udělá duplicity, když jako to pustíte paralelně, ono si pokusí se stáhnout metadata a skolabuje. Takže to je OK. Věc, kterou jsem nezapomněl říct, a to se povedla Petrovi Všetečkovi, když si vytvoříte těch targetů víc, tak je nutný, to až ukážu, jak vypadají ty fajly na disku, je nutný zálohovat do různých adresářů, protože ono si to jinak říká inkrementální záloha od do, inkrementální záloha od do, a když se to potom snaží dát dohromady a jsou tam namixování systém a logy, tak to nedopadne dobře a máte spoustu dat, které jsou zcela nečitelné. Takže mám takovejhle úplně banální skript, který volám skoro. Tady stojí asi ještě za zmínku tato syntaxe. Duply mám jako příkazy jednoduchý, zvládnu já tady někde tohle asi můžu dostřelit. Když řeknu duply help, dobře, tak se řekne usage. Jo, tak jsou v celku jakoby jednoduchý příkazy, s kterýma vy tomu můžete říkat, co má dělat. No a ten skript, který je pod tím, využívá toho, že se v podstatě ty operace, které potom dupli, chcete zřetězej. Řekne se, udělej plnou zálohu, zlikviduj plný zálohy, které jsou starší než nějaký věk, plus se tam přidá to force, který opravdu ty zálohy smaže, jinak ono to vypíše seznam fileů, který je potřeba zlikvidovat. Což mě teoreticky teďko napadá, že možná tenhle výstup by šel nějakým stylem jako pořešit k tomu, že by se nějak předal na to zálohovadlo a to potom ve finále nějak smazalo ty zálohy a já mohl znemožnit tomu zálohovanému systému, aby si zálohy smazal. Ale no to je asi... Takže tam může ani dopodvrhnout ten seznam. No, že mi někdo vytvoří ten mail, kterým by to nejspíš šlo a stejně by se to smazalo, že jo. A možná by to sebou vzalo i celý file systém, protože bych to nepošetřil pořádně a vzalo by se to od rootu. Tohle teda jede systémem, prošlo-li dobře první, jede další, jo. Ta syntaxe s tím potřítkem. Jo, přesně tak. No. Neskoušel jste dopasit třeba se strojkou? Neskoušel. A může vrát. To jsou peníze, ne? V podstatě ano, já jsem přemýšlel, jak jako zálohovat třeba fotky a tak jsem koukal na Amazon i oni mají nějaký ten... Máš fití, máš takových peníze, ale to oni mají něco zdarma. Máš zdarma. Jo, tak jako na pokusy jsem nezjistil tehdy. Máš jako AWS, to je kapička, je nástroj, když to už nahrávat nějaký objektivní, to je kapička do systému. Jo. To jsem neskusil, no. A to je, jako, kdybyste chtěli, tak to duplicity pod tím umí komunikovat s mrakama těchto z těch, jakoby, cloudových úložišť. Jako opravdu obrovský množství, ale bohužel se nemůžu podělit se zkušeností. Tak, o obvinově té kompletní zálohy jsem v podstatě mluvil, syntaxe je zase jako triviální dupli systém, což je ten název, který používáte interně, restore a kam se to má vysypat, plus volitelný parametr, z kterého dne chcete tu zálohu. Samozřejmě je to tím pomalejší, čím máte tu smůlu, když zálohujete prvního a dojde k incidentu 28., tak on musí stanout plnou, pak pojede přes všechny ty inkrementální. A jako ta rychlost není úplně uspokojivá. Obnovení adresáře nějakého konkrétního je jednoduchý, jediný, na co člověk musí myslet, je, že prostě se neuvádí to první lomítko, protože tam pod tím běží ten tar. Já na to vždycky zapomenu, takže si počkám poprvé, pak si počkám po druhé a pak už teda jako mám to, co jsem potřeboval. No a tím se dostávám k těm databázím. My ukázky jsou z Monitor, což je primární jméno pro monitoring EduRoamu. Máme tam MongoDB, kde jsou nasypané nějaké data o tom, kde kdo roamuje v EduRoamu. Je tam MySQL databáze, kde jsou nějaké statistiky, kde jsou data... Čeho?
ten roaming. No, dobrý, omlouvám se, teď jsem se zasekl, to je jedno. V každém případě jako ta idea je taková, že před, nebo takhle, používat, zkoušel jsem používat MySQL, dump, že jo, a šifrovat to a tak dále, to trvá strašlivě dlouho v těchto těch objemech, že je to strašného místa, takže v podstatě jsme se rozhodli cestou, že ten, že to NVEčko, kde ta databáze běží, bude DTRFS a pomocí Dupli systém předtím, než se ta zálohování začne, se udělá snapshot, zazálohuje se ten snapshot se udělá takhle do adresáře nv snapshot mongodb, obdobně se udělá záloha toho MySQLka, nebo snapshot toho MySQLka. Ale to znamená, že doufáte, že mezi tím flush tables a do toho snapshot se víc moc nestane. Přesně tak. V podstatě Vašek našel hezký blog nějakého pána německého, který říká, že v podstatě je ten snapshot tak jakoby svižnej, že to de facto jako když by si z toho vyroval napájení. Mělo by to být atomický, ty snapshoty. To jo, ale mezi tím prvním čtyřem a druhým čtyřem. Jako to nerozporuji. Jo, je to tak. Jenom... Je to tak, snažili jsme se jako mezi tímhle ctím a doběhnutím tohohle z toho, prostě když něco se změní, tak jako o to jsme přišli. Doběhnutím ne, rozběhnutím podle mě. Ten, to už si pak postará ten falzistem. Ty mu řekneš, udělej snapshot a on ho dělá. A jako když už ho dělá, tak už je konzistentní. To zase ten falzistem zařídí. Jo? Tam myslíš, že on skutečně o tom mezi těma těma nemá příkazama. Proto tam nic není. Že? Ale s tím zase jako... Ale nikdo jiný, že databáze může psát. Že? Nebo může. Databáze sama může zrovna běžet nějaký... Ale tak zase databáze má transakce, že jo? Takže to, takže jako asi nepravděpodobný, že by tam... Nebo když tam bude nějaká rozjetá transakce, tak by se to nemělo zkazit. Ten flash aspoň zajistí, že ty věci budou na disku. Monga bych tomu nevěřil, tam to stane. Jo, dobře, to není úplně úplně na databáze, no, to je tam. No, jestli máte jako nějaký lepší nápad. Rádi jako uslyšíme, no. No, to zkombinám s binárními logami, no, ale to ukrajuji. Jo. Spíš některé databáze, mám pocit, to mám v Postgres, nevím, jestli by se něco takového nedalo najít u Monga a to u MySQL. Mají vyloženě něco, kde té databázi řekneš jako teď se celá zastav. To možná tamhle ten log, kdyby tam bylo místo false true, tak tam můžeš jako říct prostě teď jsi zamčená, všechno vylej na disk a pak po vytvoření vlastně to by se dala odemknout. Ale to znamená, že prostě nějakou dobu by ta databáze byla zamčená pro všechny. Já jsem původně říkal Vaškovi jako prostě databáze zastavit, udělat snapshot, nahodit, ale to jako znamená výpadek té služby. Ano. No, ale ty databáze občas mají něco takového, že jí prostě řekneš, teď se celá zastav a teď se zase celá rozběhne. Jo, přičemž ale jako nezahodí transakce a takový ty věci. Nebo v nesynchronizovaný databáze a zálohovat ten tool, teď ti nevadí. To dělají, no, to se dělá, ale mně to přijde jako, že s tím docela hodně práce. Jako ono, třeba to MySQL, prostě tam jsou nasyslený data, který asi neúplně bych měl přiznávat, že vůbec mám jakoby z historie do roamu a tak, takže jako když půjdu do kopru, tak jsou v kopru, ale je hezký mít jako schopnost nakreslit grafy, jak jako to rostlo od 2005, no. Dobře, než tomu třeba nepotřebuji indexy, nebo tak něco, stačí MySQL dump. Kde tam v podstatě... No, ale to je, tam je problém, kam to zabije ta velikost. No, to je pravda. Proto to nepoužili. Yes. No. Jo, a máš problém jakoby s inkrementálníma zálohama. Byť tohle je v podstatě jako ano, je to trošičku ruleta, speciálně jako s těma inkrementálníma zálohama a jako s frekvencí té potřeby, ta šance na to, že přijdeme, že to děláme blbě. Nestihli jsme do prezentace zkusit databázi obnovit někde jinde. Pro mě to je jako ideální místo zkusit teď, ne? Jako právě teď. No, já myslím, že jako úplně ne, no. Takže tak. No a ta druhá půlka jenom druhá půlka, myslím, zase po doběhnutí té zálohy v rámci toho postscriptu se zlikvidujou ty snapshoty. To vše, je to strašně jednoduchý a přijde mi, že to funguje docela pěkně. Ten pán tadyhle odkaz jsem tam dal, na základě kterého jsme to s Vaškem to vytvořil. Já do TDFS a se snapshotama na živým systému jsem jako neměl zkušenosti, tak mě docela zajímalo, jak to bylo.
co se týče zátěže, a prostě máme na tom NVčku jako kratičkou špičku nebo kratičkou, a od 0,15 do 0,25 prostě běží ta záloha. Takže je prostě vidět nějaký zvýšený provoz, ale mám, jo, a čtení, v podstatě ano, to zelený je čtení, zápis by měl být nějaká modrá, a tam mně nepřijde, že by jako ten provoz těch databází byl takový, že by to prostě vygenerovalo díky tomu, že ten snapshot je aktivní, nějakou extrémní zátěž toho systému. Jsou tam na tom našem systému horší věci, které jako počítají nějaký hobby a tak podobně. Tady mi naskakuje věc, jak jsem nechtěl. A protože, jak jsem na začátku říkal, že jsem chtěl, aby to úložiště bylo jaksi plný, tak jsem si napsal jednoduchý skript, který jsem dal k dispozici na tu Wikinu, kdyby si to někdo chtěl používat. Ten skript má nastavíno minimální volnou kapacitu, kterou se má snažit udržovat. Rozumí file systému, jak to rozumí struktuře souborů, jak toho mýho starého systému, tak teda především té duplicity, a dokáže prostě, když dochází místo, najít ty nejstarší zálohy a likvidovat je. Toť vše. Jako, a je to teda tak, že na tom úložišti to je puštěný s tím force delete, takže v momentě, kdy začne docházet místo, tak to prostě začne ty zálohy likvidovat bez ohledu na to, aniž by to ten správce věděl. Což by se některým správcům možná nemuselo líbit, ale tak to prostě je. Vzhledem k tomu, že jsou to jakoby lidi z oddělení a umí to varovat o podivně malých souborech, tohle to už s Petrem jako řeším, proč databáze TSAčka má jenom 9 kil. Kil tam nejspíš bude nějaká chyba. Dělali jsme to stejně, když jsme zálohovali na Neant přes takový ty ještě starový skripty, jako spousta lidí s oddělení zálohovat tím způsobem, tak taky prostě se s nima nebudilo, jako co, jak bude vypadat to v tom kronu přímo na tom zálohovacím serveru. No, já teda nemám tam jako umožněný nic toho, nic takového, jako že by si správce mohl říct, jak ty zálohy chce mít velký, protože ta kapacita jako na to naše oddělení, tam mám 18 nebo 17, teda je taková, že to v podstatě zálohovalo nesmyslně daleko do minulosti, takže to nebylo potřeba. Rychlost obnovy jsem si vytáhnul, nedávno jsem obnovoval, jak jsem říkal, ten nádražní rádius, to prostě trvalo 2 hodiny, než to celý vyběhlo. Potravný je ten cache adresář, který prostě na některých systémech je docela velký, to mě překvapuje, že jako vás to na tom Officeu až tak netrápí. O tom, že ty zálohy nejsou chráněny před zlomyslným útokem, jsem říkal, a ještě hodně otravný je, když máte nějaký systém. Přišel jsem na to, že ten Let's Encrypt má strašně dlouhý rotační cyklus, že v podstatě každý odrotování logů, když to máte takovým tím defaultním stylem, že se posouvají číslička, strašlivým stylem nafukuje ty inkrementální zálohy. Takže to už asi nepatří úplně sem, ale tam jsem v podstatě přešel na to, že zálohy mám značkovaný buď to rok, měsíc nebo rok, měsíc, den, tak aby prostě ty inkrementální zálohy nerostly moc. Možná neposlouchal jste mě nějakou možnost likvidování záloh a hackerení? No když jako ti někdo hackne mašinu a koukne, hele, on trouba zálohuje, no takže vlezu na to FTP a celý to tam vymlasknu. A pomohlo by toho pomocí atributu to dát, že to je append only? Immutable. Ono, jak se zálohuje přes to FTP, tak i dokonce to ten protopr server se dá nastavit tak, že neumožní to smazání. Ale pak je průser s tou keší, která roste, že jo, jak to mám tamhle na workstation, prostě to cache duplicity. Když máš hodně místa na tom úložišti a ten mazací skript jako je s tou logikou, že úložiště se zaplní a teprve pak se uklízí, tak to zabije ten zálohovaný systém tím, že ta historie je tak dlouhá, že tě klepne, jo. Ono to ovlivňuje potom nepříjemně i takový to, když prostě chceš si uvěřit, jestli zálohuješ, tak tam lezeš, řekneš duplicity systém status a on teďko řekne a stahuju manifest, a stahuju manifest, a stahuju manifest, když to vykreteš, že jo. Takže tohle je věc, kterou v podstatě, to jsou dva požadavky, které jdou proti sobě. No. A tohle to dělá, když se to tam udělá immutable, že nemůže mazat?
No, když nemůže mazat, tak je právě problém v tom, že si zabiješ ten zálohovaný systém velikostí té cache. A proč? Já to úplně nechápu, jaký je v tom souvislost. Jako posílá mažení normálně? Ne, tu cache, on Dukli nechává tu cache na tom systému ležet, no, aby to bylo rychlejší a nějakým stylem si ověřuje na tom cílovém nebo na tom? Ne, na tom zálohovaným. Na tom zálohovaným. Jo. Jo, takže ty si můžeš ulevit tím, že jí smahneš, ale v momentě, kdy se chceš zeptat na to, jaký máš stav těch záloh na tom vzdáleném systému, tak on koukne, nemám žádnou cache. Ale to nemožnost smazání na tom vzdáleném systému by to ovlivnilo? To neovlivní, ale nepříjemnost je, že potom ty seš, jakoby, když nemáš současně růta na tom file systému, kam zálohuješ, tak prostě ty si jako neuděláš místo, a jakýkoliv dupli status tě zabije, protože se ty metadata natáhají všechny k tobě. Jo, jasně, jasně, pak je toho tam moc, Jako tohle to prostě... Musel by na tom cílovém systému být tak inteligentní systém, který to promazává, aby tam nebylo těch věcí moc. A ten si to musí odemknout, když tak zlikvidovat to append all nebo remutable, aby to mohl promazat. Tam potom jako já jsem původně ten můj systém, ten prapůvodní, když jsem jako moc neřešil, jak obnovovat a ta frekvence byla nižší, že jo, tam to fungovalo dobře. Tam prostě bylo pro FTP opravdu nastavený tak, že umožňovalo pouze vytvářet a přidávat soubory. Byť kdyby zase někdo chtěl útočit, tak už se nedali nastavit práva tím stylem, že ty si řekl, že se má přidávat na nultý byte toho fileu, takže jako se by se dalo říct tomu FTPu, že se má sítnout na nulu a... Jasně. Ale to už mě přišlo. Tam by to mohlo to immutable zase, že jo? Přesně tak. Což je asi jednodušší. No. Já jsem posledně mluvil rychle, tak budu mluvit asi díl než to. Jo. A teď tenhle ten krásný skript, to se udělá určitě špatně spoustě lidí, který slouží k tomu, že si zálohují ty jednotlivý ETC. Tak jak se čte shell, tak odzadu. Tadyhle je seznam systémů, z který já chci zálohovat. Ty se potom hezky iterujou po jednom přes volání nějaký funkce, která ještě vrátí systém, seznam adresářů, který opravdu mají být zálohovány. Máš nic interního. Prosím? Máš tam nic interního, to je relativu. Jasně, no, a jsou tam jenom ty hostnamy. To je na Facebooku. Ale klik jsem, že to má být privátní. To určitě nikdo nevidí. Že jo. No a potom ta funkce, která jako přes kterou se jako vybírá opravdu ten seznam těch, to má prostě takovýhle ify, který jako tam házejí, který adresáře se mají zálohovat. Je to strašně hnusný a v podstatě jako bych... Moje idea byla pro původně, že vemu to inventory, který mám u Ansible, ale to neobsahuje všechny systémy a pomocí něj prostě zálohuju všechny ETC. Ale problém je, že tam je potřeba jako u hostelu prostě nějaký věci z Javy. V podstatě je to tak, že krom jaksi toho samotného hesla se tímhle stylem zazálohujou ještě konfigurace, které by byly možné použít pro manuální obnovu, ale je to prostě strašný a docela jako by mě zajímalo, jestli někdo nemá vymyšlený nějaký jaksi inteligentnější systém než tohleto. A je to zazálohovaný na DVDčku, který mám v šutíku. Já mám inteligentnější systém, že mám u všech záloh stejný heslo, přidám s tím, že se všechny servery nerozbijou, takže si to stáhnu z toho jiným silu. To asi taky není úplně ideální, ale přišlo mi to jako nejjednodušší prostě. Jasně, no. Všude má konfigurovaný stejně, takže když se jeden server rozbije, tak si to obnovím pomocí hesla, který si přečtu z jiného serveru nebo volného. Což je banální a asi docela funkční řešení, pokud člověk kalkuluje s tím jenom, že prostě nevěří tomu úložišti jako takovému nebo té transportní cestě. No takže tohle asi jako je cesta, kterou úplně nedoporučuji. No a jestli vás to ještě zajímá, tak koukal jsem jaksi do struktury těch záloh, to vypadá takhle, v podstatě máte vždycky duplicity full nebo duplicity incremental, časová značka a kolem toho jsou nějaký fajlíky manifest, tady signatury a potom primárně samozřejmě ty data, ty člověk jako identifikuje v celku jasně podle velikosti. Tohle je asi z mojí workstationy. No a když podobně vypadal názor, když jsme to dělali tím tarem, jsme to dělali také, byly jasný data jako od kam. Tak.
A tady je právě blbý to, co se povedlo tomu Petrovi, když jsem to napsal do dokumentace, že když jako necháš dva systémy spát na jedno místo, tak z toho je prostě myšmaš, který jako už... Jsme tam dávali jméno i ostatní. Což by možná bylo dobrý. Já to dělám na tom zálohovadle, že každý systém má vlastní adresář a v momentě, kdy jakoby chce zálohovat třeba systém a logi, tak se tam dělají pod adresáře. Já jsem tak nějak chtěl, aby jako, i kdyby, když si pak ty soubory jako člověk někam třeba přesouvá, že hodno bude zálohy, jako přes to musíš dělat třeba přes jiný stroj nebo něco takového, tak jsem prostě chtěl, aby když pak ten soubor tam zapomeneš, že jo, a najdeš ho o 14 dní později, tak abys prostě věděl, odkud to je a co to je. Jo, co to je za odpadek, že ho můžeš bezpečně zlikvidovat. A ne, že tam máš prostě jenom specific ins apart. Jasně. Ten manifest obsahuje informaci o tom, potom teda, když to dešifrujete, já musím tam někde vám tam příklad, ten obsahuje informaci o tom, teda, kolik je volumů v té konkrétní záloze, plus seznam fajů, který se změnili nebo byly smazaný. A je to opravdu, když to rozbalíte, tak je to přesně takhle. A tady jsem si všiml tohohle z encryptu, který prostě tam jako mi rotuje a stovky fajů při každý den mě prostě odrotuje přes ty jedničky. Tady jeden fail, další fail jsou ty signatury. Tam jsem koukal, co tam je a moc jsem to nevykoumal. V podstatě jsem skončil u toho, že ke každému tomu failu si dělá nějaký mezifile pro Airbif a nesmíl jsem se kouknout na to, jak jako Airbif funguje a tak dále, takže o tom v podstatě nedobudu nic říct, prostě ten fail tam je. Zajímavý je potom, když se vemou ty samotné data, takže to je ta věc, když jsem říkal, že chci těm failům aspoň trošičku rozumět, tak ono to vypadá, že prostě každý file rozsekaný na 64-kilový čanky, který v té první plný záloze prostě máte ten file celý, zkusil jsem si vytáhnout bash a tadyhle dole potom, jak jsou ty tlusté věci, tak opravdu ta bash, kterou jsem tím katováním těch 65-kilových, 64-kilových čanků spojil, tak je opravdu tamta. Takže jsem uspokojen a kdyby jako došlo k Bruselu, tak možná to obnovím i někde jinde. No a to je opravdu ode mě už všechno. Možná. A nebo jsem měl seknout. Ne, je to všechno. Že stačí GPG decrypt a tímhle způsobem se dá vytáhnout file z toho. Tak, no. Mě ručně neskoušel. Je to takový to, když jsem koukal na to, co psalo to, ten můj noťaz, že jo, v tom terminálu, co jsem tady někde měl, jak tam byly ty chyby, ten error toho, tak jako představa, že potřebuji něco obnovit a jako ono to umře na tom a já budu muset studovat ten formát detailněji, tak možná tohle je asi rychlejší cesta. Byť kdyby člověk chtěl cokoliv jiného než plnou zálohu, tak by to bylo asi jako docela pěkný voser. Ale možná by se to prostě dalo rozbalovat jenom in place, furt kolem dokola do přiblbnutí a pak prostě to nakatovat. Jako nevím. To jsem rozhodně neskoušel. Když jsem duplicity vybral kdysi, tak jsem se kouknul, že ty data jsou v relativně přijatelném formátu a teď jsem to vytahl, aby tady nekecal úplně duplicity, že jsem si to zkusil. No ty inkrementy budou problém, protože on tam používá, on tam nějaké formáty ukládá ty rdify, ty kousky, že neukládá celý soubory, ale jenom ty kousky je soubory, což jako obnovy poskládat asi do toho. Asi byl. Já myslím, že kdyby se člověk dostal do takovýho průsadu, tak by byl asi rád za tu měsíční. Možná, že by to šlo nějakýma jinýma tulema, protože oni na práci s těma delta souborama existují nějaký tuly. A je otázka, jestli to duplicity nepoužívá něco relativně standardního. Jasně. Tak. Dotazy nějaký, připomínky? Já mám ještě takový dotaz, který mě docela trápí vždycky, když přidávám nový server zálohovat a zálohu to na datový úložiště SSH, SFTPčkem, právě z duplicity nebo z dupli. A já mám vždycky takový problém, že vlastně nevím, na kdy to mám naplánovat, tu zálohu. Připadá mi, že to je takový jako nepříjemný, že prostě každýho napadne to pustit o půlnoci, každýho napadne pustit to v 1:23 minut, protože to je hezký čas, nebo ve 3:45, to jsou další zálohy, že jo? A tak... Ne, tak buď to 1:23 nebo 3:45, že jo, nebo 4:56, jo. Minutu dělám tak, že v ten moment, kdy ten systém nastavu, tak se kouknu, kolik je a takový dám minuty. Ale ty časy jsou samozřejmě kolem 23 do 3 do rána, že jo. Na OpenVZ jsem to řešil tak, že prostě jsem to spouštěl já sekvenčně. Ale pak samozřejmě docházelo k tomu, že ty, když se sešly blbý plný zálohy velkých systémů, tak se zálohovalo přes den, což taky jako jsem neměl radost na tom úložiště.
Mně napadá třeba to udělat tak, že by se to, no, že by se tam člověk dal třeba na půlnoc vždycky sleep náhodně od, já nevím, od 10 do 200 minut a prostě někdy ono by se to náhodně probudilo a někdy v tu noc by se to probralo, no. A nebo se toho prostě udělá problém někoho jiného datových uložit, že ať se s tím poberou, s tou špičkou o půlnoci, jo. No, tak VMware to taky neřeší, že jo. Protože prostě všechny... Vy to otvorete a tam diskovali. Linko. Já vlastně nevím, kam to má... Já vůbec nevím. Ale jako naše servery nemají žádný... Jako Office se zálohuje, ten se zálohuje jinam, že jo? A všechny... Zálohuje taky na ložiště. Taky na ložiště. Na konci noci. Špička do toho jich ložiště. Nový Chrome mají proměnou random delay. No. Prostě. Kroný. S takovou overflow. Aha, dobře. Nejsem taky ty. Já se umím zeptat.